bílou čokoládu. Na čokoládu. Mléčnou. Líbila se mi velmi moc. Yes, I did have fun. It was nice. The experience of making chocolate was fun and it tastes real good. Jak se líbila prohlídka čokoládovní? Prohlídka čokoládovní byla úplně úžasná. Dozvěděli jsme se spoustu nových věcí a jediné, co nedokážem pochopit, je to, jak tam může někdo pracovat a prostě to nesníst. It's the best. A všichni, 3, 2, 1, čokoláda! Čokoláda! A jak se vám v Jankovi líbilo? No!